Ty nadnesený trochu. To bych řekl, že je to přehnal. Budeš pít tu pičovinu, co pije ten šuman, vole. Kuvarek, dones tu růžovou sračku. Když to všechno spadne, vole. Když to všechno spadne, tak dáš lámbečku, to jaký pičovin bych měl být málo. Tak dáš, může být co chce, ne? Dáš, to všechno nespadne. To nespadne všechno, Počkej, vole. Vole, ještě jedno to opakuje. Když to nespadne všechno, budeš pít tu růžovou sračku, to pije kuvar. Ne, vole. Já jsem si tady udal, vole, a vy co bude. Zrušíme na to. Dobře, ale je tady přitom notář nějaký. To je klasické notář. Takhle probíhají všechny soutěže v televizi, ty čo? Když to máš podruhý notáře, tak to je ono, pičo. Veškerý hlasování. Buď hovoré, superstar, vole. Proběhlo dnešní hlasování podle pravidel. Tak tam nechceš vidět, Martine. Ty tady tmá, nechceš tam vidět. Ano, Počkat mě ne. Tak Jane, pojď do toho. Tak to půjď, vole, jak říkám, vole. Počkej, to je prdeli, vole. Vůbec hůru můžeš, vole. Ty král. Oči.